Ještět. Česká enduro série už čtvrtá v pořadí letos, tuším. Je to v podstatě můj domácí závod, dá se říct, ale nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Jo. Jedou se tady nějaký z těch ilegálních tratí, které se tímhle asi pravděpodobně legalizují jako bike park. Je to hrozně vymlácený, je to hrozně rychlý, vypáskovaný, řekl bych celkem nebezpečně, ale jako OK. Je to pro všechny stejný. Já jenom musím se udržet na úzdě, protože jak jsem tady zvyklý jezdit, no já tady za stolik nejezdím, ale když už tak tady jezdím rychle, proto tady moc nejezdím. A hrozně mě to svádí jet rychle a hrozně taky zatáčím furt tam, kam vede trať a ne tam, kam vede páska. Takže uvidíme, no. Včera jsem si tady dal docela dobře na držku, takže jsem pomlácený. Tyve, jsem rád, že jsem jenom pomlácený, ale bude to těžký závod, bude vedro, jako hovado, kopce docela velký na transferech, ale jako těším se. Nějaký ty RZ-ty jsou fakt krásný a nějaký jsou strašný teda. Ale tak to většinou bývá. Kolo mám ready, tak doufám, že bude dneska všechno fungovat a já hlavně, že budu fungovat. Tak jedem. Čau, čau, čau. Třeba teď mám to má i s doprovodem a tohle to jsou opravdu dámy a pánové. Ve Švajcu. Tak. Dali jsme si první transfer, jsme na jedničce. Klasický start sjezdový, ale hned z ní odbočujem do krásného kořenového lesíka, vole. Ale pak se zase vracíme na sjezdovou, což je teda metal za mě. A nevím, co tam budu dělat. Musím jít pomalu, ty vole, abych se nezabil. Včera jsem se tam zabil lehce. Tak jedem. Tak jedu. Dík, čus. Ahoj. Thank you.
jak jsem spadl včera, jsem vůbec nevěděl, kam to vede, protože už jsem si tu trať neprojel do cíle, ale nespadl jsem. Nebylo to nejrychlejší, ale nebylo to nejpomalejší. Takže jdeme na to, nazdar. Jdeme na to. Jo, hodiny jsou. Hodiny jsou. Na větvi, vole. Ano, trošku přírody. Půjdeš se za ním, půl? No, půl stačí. Tak jedu, jo. Yes, časnou stopu. Matěj, jo. Takhle si to odpípnu tady. Odpípni si to. A jdu. A hůl to tam. Tak hele, mám za sebou dvojku, zvládl jsem to docela v pohodě, jako soustředil jsem se spíš na to, abych jel čistěji, snažil jsem se neopírat a měl jsem tam pár chyb, ale celá jsem mi vydržel fyzicky. Je fakt cítit, že od začátku sezóny jsem úplně jinde, jo, ale furt bych si to představoval ještě malinko líp, ale myslím si, že ještě je ty největší závody mě čekají a když to dobře půjde, tak to ještě malinko šejpnu tu fyzičku a takhle to má vypadat. Jedeme dál. První RZ jsem každopádně vyhrál.
snažím se jet spíš opatrně. Kalous, tak co? Přehlaskuji nějak minus. Jo, ona se jenom otočila, myslím, že bude dobrá. Jo, dobře, asi zdravá. Hlavně, že jsi zdravej ty, vole. Jo, no. Tak jo, jedem na tro. Motocross. Tam to bylo úplně zapásilo. Tak jsme v cíli trojky. Legenda řekne svý pocity. Nejlepší tratě. Prostě doma je doma, no. Mohla by to být víc rozbitý akorát. No, nevím, jestli by to šlo ještě, ale... No nic, jo, jelo se mi docela v klidu. Snažil jsem se jet spíš konzistentně, tak uvidíme. Ale tempo dobrý, tak uvidíme. Je to těžký, musím říct, že dokázal jsem se udržet v těch prvních RZ-tách a teď už je to pro mě jednodušší, ale rozbitý je to jako kráva a nerozsekat se je hodně náročný. Kdo tam?
pojď, Hunko, Hunko, Hunko!
Tak, cíl, poslední rzeta, nejvíc šlapavá, ale podařilo se mi nějak se totálně zrychtovat, nechal jsem tam ještě poslední zbytky v nádrži, ale docela to šlo. Tady tu jsem jakoby nejpomalejc, ale hezký. Tak, jdeme čekat na výsledky. Jsem rád, že jsem to přežil, protože včera jsem se fakt nepříjemně rozsekal a trochu jsem měl z toho takový blbej pocit, ale dneska se mi jelo dobře. Tak, jsem rád, že jsem dolehčil. Jsme v cíli, teď jsem odevzdal čip. Po včerejším ne úplně dobrým pocitu, i ráno jsem se cítil tak jako divně, tak se mi podařilo docela jít konzistentně, spíš jsem zvolil klasický chcanu, no, co vám na to budu říkat. A už od první stage tady se mi docela dařilo, ne jako vždycky, že jsem se cítil fakt blbě, ale tady docela už od té jedničky to bylo v pohodě, jel jsem pořád stejně, pořád jsem se snažil držet nějaký rozumný tempo, nepřepalovat to a zároveň nejet moc pomalu, no. Tak uvidíme, myslím si, že by to mohlo jít, takže jdeme čekat na vyhlášení. Dvojím vítězem čtvrtého závodu letošní sezóny se stává stejně tak jako na třech předešlých závodech jezdec týmu Karvan Prosperčí Bikes Martin Karvan! Čtvrtý letošní závod týmové české kyrosérie a stále stejný vítěz. Chtěl bych moc pogratulovat. No, tak závěr videa, neříkám nic, zase jsem vyhrál, tak už radši nic nebudu jezdit. Nazdar.